Ahoj, vítej, tady moje jméno je Simona Frimelová, jsem mentorkou vědomé tvorby, reality a manifestace pro tvůj život. A dneska ti chci předat ten nejlepší nástroj, který mě pomáhá k vytváření života snů, po kterém já toužím, a tím je vizualizace. Možná si už o tomhletom tématu slyšel, možná ho sám používáš, ale nemáš ty výsledky, které chceš, anebo se to vůbec nepropisuje do tvého života. Právě dneska ti ukážu, jak vizualizace funguje a proč tolika lidem nefunguje a nepřináší jim tu realitu, po které touží. Protože kdyby to bylo přece tak jednoduché, tak to dělá každý. Takže pojďme se podívat na to, proč to právě většině lidem nefunguje. Co je tedy vizualizace a jak celá funguje? Vizualizace není jenom obrázek v hlavě, není to žádné snění. Je to vědomé vytváření reality, je to proces, je to nějaký systém, který dokáže přetvářet tvoje energetické pole, tvoje tělesné pole a samozřejmě tvé myšlenky a tím i tvoji identitu. Vizualizace funguje na základě jednoduchého procesu. Tvůj mozek nepozná rozdíl mezi realitou a tím, co si velmi silně představuješ. To znamená, že pokud ty mu dáváš opakovaně určitou silnou představu, on ji začne postupem času vnímat jako tvoji realitu. Jak se to děje? Tvůj mozek začíná vytvářet nová nervová spojení. Ve chvíli, kdy vytváří nová nervová spojení, pak dochází i k tomu, že tvé tělo se začíná chovat jinak. Ty začínáš reagovat na určité situace jinak. Možná jinak mluvíš, možná máš jiný postoj, možná jenom vidíš různé příležitosti kolem sebe, které jsi doteď neviděl. Díky těmto změnám dochází ke změně celé tvé identity a tím i tvé reality. Proč to ale často lidem nefunguje? Tady mám pro tebe pár klíčových bodů, které, když se vyvaruješ, tak tvá vizualizace a manifestace bude mnohem efektivnější. První, ta nejčastější chyba je ta, že lidé manifestují z pozice nedostatku. To znamená, že manifestují a vizualizují to, co jim hodně chybí. Zaměřují se tolik na to, že to ještě nemají, že v podstatě celou dobu hledají tu cestu, jak to mohou získat. Tím pádem pořád manifestují nedostatek. Další bod, proč lidem vizualizace nefunguje, je právě proto, že vizualizují bez emocí. Emoce je velmi důležitá součást k tomu, aby vizualizace fungovala. V případě, že se vizuálně a emočně nepropojíš, pak nedochází k tomu, že tvůj mozek začíná vytvářet nové nervové propojení a stejně tak nedochází k tomu, že by tvé tělo se rekalibrovalo na nějakou novou frekvenci. Třetí velmi zásadní chyba je, že lidé nemají rozmyšlený, co vlastně chtějí vizualizovat. To znamená, že zaprvé si vůbec nedají práci s tím, aby si řekli, co je ta jejich vysněná realita a jak opravdu vypadá. A nebo pokud si tedy řeknou, co chtějí, tak ale často si potom vizualizují pokaždé něco jiného. Například jeden den pro ně hojnost znamená mít krásné nové auto. Další den ale už vidí, že si soused kupuje dům, tak si začnou vizualizovat dům také. Tím pádem neustále vytvářejí změny a nějaký chaos v jejich životě. A pokud máš ve své hlavě chaos, tak logicky i v tvé realitě se zrcadlí chaos. A čtvrtý bod, proč to lidem nefunguje, je proto, že se to snaží vynutit. Snaží se to tak moc vynutit, že neustále hledají nějaká znamení, potvrzení o tom, že vizualizace funguje. Ideálně se snaží násilím představit si tu verzi reality, kterou chtějí, i když ji možná kolikrát ani sami nechtějí, a snaží se natlačit veškeré výsledky k tomu, aby to fungovalo. Tím pádem opět říkají jenom nedůvěřuji tomu procesu, nedůvěřuji tomu, že se mi to může splnit. A právě proto vesmír opět reaguje jenom tím, že nedává to, co chtějí. Teď ti ukážu, jak to dělat správně, jak to dělám já, aby mě vizualizace fungovala a přinášela mi výsledky, které chci. První ten bod je naprosté uvolnění. Vizualizuješ nejlépe, když jsi ve stavu klidu, nemusíš se soustředit na nic dalšího a samozřejmě, když i tvé tělo je ve stavu klidu a tvá mysl také. K tomu může pomoct vědomý, hluboký nádech, výdech několikrát po sobě a dovolit si pár minut nemyslet na nic jiného. Další bod, který je velmi důležitý, tak je, že
začneš přemýšlet nad tím, co opravdu chceš. Je to nějaká tvá nová realita, kterou si představuješ a tuhle tu realitu si co nejvíce barvitě představíš. Pokud ti to na začátku nejde a nevidíš ty ostré obrysy a jasné barvy při té vizualizaci, nevadí. I tohle se dá tréninkem zlepšovat. Čím častěji budeš vizualizovat, tím lépe potom budeš dosahovat těchto výsledků právě v rámci vizualizace. Jakmile si představíš tu svoji vysněnou realitu, v tu danou chvilku je důležitý bod a to je podívat se na emoce, které prožíváš v této realitě. Pokud si například vizualizuješ nové auto, tak s tím autem se spojují nějaké pocity. Ten pocit může být například radost, hrdost, vzrušení z jízdy v tom autě. Nejlépe se vizualizuje právě skrze emoční propojení. To znamená, že ty se naladíš na ty emoce, které tam cítíš, jako by se prožíval právě teď. Zesiluj tyhle ty emoce, co nejvíce to půjde. A čtvrtý klíčový bod je nauč tak cítit svoje tělo. To znamená, že začneš do svého těla pouštět tyto emoce, jako by si to právě teď v tuto chvíli prožíval. Jakmile splníš všechny tyhle ty kroky, tak v tu danou chvilku se začíná dít reálná změna tvé identity, začíná se dít reálná změna tvé reality. No a samozřejmě, pokud budeš tuhletu vizualizaci praktikovat co nejčastěji. Já sama vizualizuji velkou část svého dne prakticky před jakýmkoliv úkolem, před jakoukoliv důležitou schůzkou, biznisem nebo čímkoliv, co pro mě má určitou klíčovou roli v mém životě, a nebo třeba jenom, když si chci naladit svůj den. V tu danou chvilku se můžu vlastně naladit skrze vizualizaci. Ta vizualizace ale může být úplně snadná, jednoduchá. Není potřeba mít vždy zavřené oči, ale pro tebe, pokud to chceš začít dělat teď jako nový návyk ve tvém životě, tak určitě doporučuji využívat například ranní nebo večerní vizualizace, kdy tvé tělo se buď to probouzí, anebo naopak upadá do spánku, protože v tu danou chvilku je tvůj mozek a tvé podvědomí nejvíce otevřený změnám a nejlépe dokáže vstřebávat právě novou verzi do tvého podvědomí. Co je ale důležité, není to jenom o tom, co si vizualizuješ, ale o tom, kým jsi. Vizualizace totiž není nástroj pro změnu reality, je to nástroj pro změnu tvé identity. A jakmile se začneš měnit ty, začne se měnit realita kolem tebe. Pokud chceš podporu v tom, jak ukotvit celou vizualizaci, tak se podívej pod video, protože tam pro tebe mám dárek a tím je vedená vizualizace, která tě může provázet každý jeden den a pomůže ti nejenom všechny ty informace správně uchopit, ale maximalizovat účinky tvé vizualizace. A zároveň, pokud tě volá mnohem hlubší změna reality a pokud chceš mnohem více pochopit, jak celý proces manifestace funguje a začít to dávat do tvé praxe, tak se určitě podívej na můj program Reality Shift, který ti ukáže, jak vědomá manifestace funguje v praxi, jaké s ní můžeš dosahovat výsledky a samozřejmě posune tvoji vědomou tvorbu reality na úplně jinou úroveň. Díky, že jsi tady se mnou a pamatuj, vědomá tvorba reality začíná už tím, že se rozhodl změnit sám sebe.